Zdravím všechny šílence, je tady Joe Nemo u dalšího videa, tentokrát, jak můžete vidět, z CSka, ale my dneska nebudeme hrát ani kompet, ani žádnou misi. Protože já jsem nedávno zase rank upnul zpátky do goldu, ano, gold 1, hurá, jej. A Valve ve své neskonalé hlouposti mi zpřístupnilo Overwatch, protože mám už tak skoro 200 vyhraných kompetů. Myslím, že to je za 150, tam musíte mít gold 1 nějaký, bez nějakých prohřešků a tak. No, takže mi dala Overwatch a já jsem si říkal, že bych si mohl natočit aspoň jedno video, jednu Overwatch, aby to bylo kratoučký, protože nevím, co byste na to řekli, kdybych občas nějakou tu Overwatch natočil. A taky si úplně nejsem jistý, jestli zrovna gold jedničky by měly mít Overwatch, ale tak tam to funguje, že jo, takže já budu posuzovat moje ranky plus nižší, že jo, nemůžu posuzovat samozřejmě vyšší. Já už jsem těch Overwatchí pár viděl a říkal jsem si, že prostě tuhle tu natočím a eventuálně pokud by byl zájem, že jo, tak z toho můžeme, nechci, že bych dělal sérii, ale že bych občas zveřejnil něco takového. No, jdeme na to. Ti, co sledují CSku, určitě vědí, co je Overwatch. OK. Ježiši Krist. Ano, tak tu máme hezkýho wallhackera. To je super, hnedka takhle na začátek. Kdyby náhodou nevěděl, co je Overwatch, ale všichni, co hrajou CS, to vědí, že jo, je to vlastně komunitní systém na vyhledávání hackerů a různých hajzlů a tak. Oho, get wrecked. OK. Jak jste mohli vidět v tom warm-upu, Ježiš, ten se toho nebojí, jako. Chvíli nám warm-up bude končit a... Ježiši Kriste. Tak jo, no, tohle bude... Tohle bude fakt zajímavý. Bych to mohl... Ať už jdeme teda na hru. 7, 6, 5. Tak máme tu hru. Ježíš, oni měli ještě oddechový čas, ok. Jsem musel ty cheaty poštelovat asi, nevím. Tak. Oh, máš pěknýho teka. Nádhera. Ach, oh my god. To je prostě, on prostě to, on se to nestaří ani schovávat, prostě frajer na férovku, hele. Bom, bom, bom. Kdyby si měl aspoň trefit, wow. Dobře. Já to je... Nechápu tyhle lidi, prostě. Hele. Jde ti? Jestli o tom nevíš, ale on o tom ví. Ono je to strašně... směšný, že prostě vůbec se nesnaží to schovávat, ale je to spíš k pláči, že jo. Protože mi pak tady, pak vlastně tady s těma lidma pak hrajete, že jo. A je to o nervy. OK. Myslím, že tohle je úplně jasný, no, akorát musíme to, musíme si to prohlídnout až do konce. Ale prostě, ani k tomu asi není vůbec co dodat, no. Ach jo. Zpívám, jak na tom je suspect, jestli je první, je divný. Tak. Jo, jinak jsem si jinak sešteloval mikrofon, dal jsem si ho do jiný polohy, tak snad to bude lepší. OK, tak ho rektnul, tak. Uvidíme, já nevím, co mám povídat, protože tohle je úplně jasný, jo. Teď to nevychytal.
teď to nevychytal. Ty jo. Jo, no. Nějak, jako říkám, kdybyste občas chtěli nějaký to video z CSK s Overwatchem, dokud mi ten gold vydrží, že jo. Ale, hele, to je prostě... bože. Ach jo. Jinak, já jsem, jak jsem říkal, těch Overwatchů už jsem viděl dost a většinou je to je z Dustu, že jo, protože na těchto krancích se Dust hraje asi nejvíc. Ale taky už tam byla Mirage a Inferno a takový oblíbený mapy, no. Že tohle je vlastně mapa, která se skoro vůbec nehraje, že jo. To je taková neznámá, to hrajou jenom profíci tuto mapu. Z Ruska, že jo. Tak, tyjo, to je prostě, má elite byl chudák, on o něj přijde. Je neskutečný prostě. Je zajímalo, co z toho ty lidi mají? Že pak můžou do toho voice chatu žvát noob, tyjo. A přitom mají wallhack. To je prostě... Jak dělá, jakože to... Jakože, kde by mohl být? Podíváme se sem, ale že by byl tam, ne, to byla... A není tady Abo, viď? Ach jo. On se toho fakt nebojí. Na nějaký aimbot to asi pravděpodobně... to byl tvůj, ty vole. Na nějaký aimbot to asi pravděpodobně nevypadá. Ale i kdyby, tak už jenom za ten wallhack vlastně dostane ban. Ono to samozřejmě nefunguje tak, že když vy někoho nahlásíte skrz Overwatch, že má wallhack, takže jenom že díky vám jakoby dostane bug ban, nebo prostě, nebo Overwatch ban, nevím, tam je nějaký rozdíl. Ono to samozřejmě vidí víc lidí, protože člověk se může mýlit, i já se můžu splít klidně, třeba při nějaký Overwatchi, vím, že když jsem sledoval nějaký jiný, tak jsem si nebyl třeba úplně jistý, tak jsem dal radši, že to bylo třeba neprůkazný, nebo protože člověk jako někdy se to hodně skrývá. Tenhle ten týpek teda ne, ten se toho nebojí, ten jako prostě na ferovku. Jo, teď si uvědomu, ježiš, to je smoke, tam je vlastně smoke, tyhle. Takže bacha, jo. Ne, to byla náhoda, to byla lucky shot. Takže, jo, co jsem to chtěl říct. Takže člověk se může splít, že jo. Nikdo není neomylnej a člověk to může špatně posoudit, že jak mu to přijde, že jo. Že, jako třeba aim, nebo nějaký trigger, nebo něco takovýho. Jakoby wallhack se většinou pozná dobře, pokud to ten člověk hodně neskrývá. Jako tenhle ten třeba, ten to vůbec neskrývá. Ale nějaký aim a takový, to už je horší. A co jsem chtěl říct, no ono, prostě, tyhle ty důkazy, co tady mám já, že jo, to já nevím, to samozřejmě vidí i jiní hráči, co mají Overwatch a pak vlastně na, já nevím, jakoby kolik těch lidí to musí nahlásit, aby on dostal ban, to nevím, to jsem nikde nezjišťoval, ale jenom na jednom člověku to samozřejmě nezávisí z toho důvodu, že si člověk může splíst, že jo. Jo, když se jeden splete, třeba když, příklad, když já, kdybych, i když tady u toho se splíct nejde, tady zrovna u toho, ale kdybych já vzdal, že to je neprůkazný a ostatní, že tam je wallhack, tak samozřejmě ten ban dostane, že jo. A naopak, že jo. Když jeden dá, že má wallhack, ty ostatní, že nemá, tak nedostane. Tak a máme to. Takže hop. Má podporu vidění, že jo. To ne jako, že má oči, ale že má externí program, prostě wallhack. Tak jo. Nazdar. No nic, přátelé, já vím, že jsem to hodně prokecal tady v té Overwatchi, ale ono, jak jste mohli vidět, jako...
Tam to nebylo o čem. No nic, já se s vámi rozloučím, jak jsem říkal, pokud byste chtěli občas ještě nějaký video sobovroče, ne, že by to bylo nějak pravidelně třeba já nevím, dvakrát týdně, nebo to asi ne, že já můžu klidně jde ranknout zase a bude po Overwatchi, anebo můžu zase ranknout, nevím, to je jedno, ale pokud ji budu mít, tak záleží na vás, můžete dát palec nahoru nebo napsat komentář, co si o tom myslíte a my se uvidíme příště, takže mějte se fajn a já vám přeju krásný zbytek, ne? Ahoj.